A vůň dva šmája. Netka dáš šmach. Tejtej malkutach. Nechvej cvijana chajkána dva šmája. Ach to arha. Havlan vlach matesum kanán. Jaumána. Váš bok van chauvejn. Vachtachejn. Aikána. Dapchnán švotkán vachajbejn. Vela tachlán, lenes júna, vela pacan, mým vyša. Metol, delachen malkuta. Vachajla, vatež buchta. Lávám. Almin. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Ve jménu Otce i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, jež jsi v nebesích, posvať se jméno Tvé. Přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jakož v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám viny naše, jakož i my odpouštíme viníkům svým. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás zlého. Amen. Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, který jsi na nebesiach, posvěť se jméno Tvoje, přijď královstvo Tvoje, buď vůle Tvoja jako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpust nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen.
Tak si to viděl. Tak si to viděl. Ty moje, nechaj hrebeň. Nechaj. Tak si to viděl. Ty moje, no vidíš.